Jaký máme tady vlog. Vlog bude můj ze školy, co jsem šla, teďka jsem došla ze školy a to bude vlog po škole, takže jdeme tak. Mňamda. Teďka se napapám se a pak vám vlog. Polovička za mnou, ještě polovičku jdeme a teďka už se ještě já si jdu dát vodu, napijím se a když dopijem, půjdu se brát. Tak je to pohárek s takými srdíčkama, tak prostě pohárek. Teďka se prostě jsou vlasy. Tak to. Tam to rozčesané už. Skoro. Prostě něco. Tady roste. Polovička srdca, druhá polovička. To můžete vidět, že já jsem na mobile teďka, lebo nevím, já to doporučuji si koupit, je dobrá. Krém taky si koupit, je dobrý. Některý jsem se koukala na YouTube a jsem se koukala na YouTubeko na Taviáša a on ukazoval, jak edituje video, takže já jsem začala editovat video. Toto je moje prvé video. Takže já moc nevím natočit, takže děkuji za pochopení. Ale já si rozběhnu a bude to. Věřte mi prostě, já když jsem začala aj na TikToku, iba TikTok už nemám, protože mi zamazali, protože mě mám water time. Já si teďka jdu kreslit, co budu kreslit a s čím budu kreslit.
být ultra záběry. Tak. Teďka rozmýšlám, co budu kreslit. Každopádně to mám přemýšlet, proto rozmýšlám. Nevím. Co tak já nakreslit? Jo, už vím, co nakreslím. Dnes to skončí vývoj. No, vymalovala a vytvořila. Obtahovat. Zle vysvětlila. Slepovidar. Teďka dáme jsme nový pixel. To a otaž to. Jdeme to obtáhnout tímhle, protože to tímto je takhle obtáhne, ještě tu hlavu obtáhnout a bude to top. Ty brýle, prostě. Jedu dlouhou cestu, jsem unavený. Jsem nenáročný. Stačí mi málo. Nás? Poplatil sem vejdeme. To je omyl. A dobře zaplatí. No tak si to sem na chvíli. Co to něco nemusíme. Tady, jak mi to bude dát fotka, tak tady mám tam fotku obrázku výsledného, abyste tak nemuseli říkat. Takže, jak když dokreslím, tak se dám fotku. Konečně jsem dokreslila. Obrázek máme. Dal jsem vám ho tam, tady. Viděli jste ho a mě jsem podaril teďka dvě kapky, ale jsou takové, ale jsou tak. A to bylo pro dnešní video všechno. Já teďka budu mít hodně práce s tím ho zestříhat, ale tam. A pak se vám ozvu. Jak natočit další haul. Buď haul z Vánoc, alebo prostě vánoční. Prostě. Víš, to bylo tak.